Milovníci kultovního amerického seriálu Přátelé jsou v pohotovosti. Jejich hvězdy se po 16 letech znovu setkají před kamerou. A to ve speciálním díle, kdy si zavzpomínají na natáčení. Fanoušci se můžou těšit i na hvězdné hosty. Seriál Přátelé se začal vysílat v roce 1994 a díky skvělému obsazení a reálně napsaným postavám si brzy získal miliony fanoušků. Tehdy mi někdo řekl, že tenhle seriál ze mě hvězdu neudělá. Nakonec se během 10 let natočilo 10 sérií. Poslední díl v Americe sledovalo 52 milionů diváků. Tvůrci i herci ale chtěli odejít v nejlepším. Fanoušci si tak na jejich shledání museli počkat 16 let. Za to ale uvidí všechny své oblíbence, a to dokonce v původních kulisách, kde se seriál natáčel živě před publikem. Má Kertny pořád své repliky napsané na stole? Všichni byli skvěle vybraní. Přátelé si znovu sehrají některé scénky. To je z dílu, kde dojde k odhalení. A dokonce se neubrání dojetí. Bylo to neuvěřitelné, stali jsme se nejlepšími přáteli. Já budu plakat. Objeví se i slavné vedlejší postavy jako Chandlerova láska Janice nebo Moničin přítel v podání Toma Selecka. Podle zahraničních médií přinese speciál 2,5 až 3 miliony dolarů pro každého. Zatím je v plánu jen jeden. Tak uvidíme, jestli přátelé jeho úspěch naláká k dalšímu pokračování. Kristýna Beranová.